Ahoj kamarádi, přišlo mi přání, aby jsme se taky podívali na nějaký snímače, zapojení snímačů, zapojení kytar. Takže teď se na to aspoň trošku podíváme, na ty základní zapojení. Tak jdeme na to. Jako první tu mám Telecaster, úplně to základní zapojení, dva singly, jeden u kobly, jeden u krku, dva poťáky, výšky, basy, že jo, volume a třípolohový přepínač. Pak máme Telecaster, tady už jeden humbucker, jeden single coil, přepínač bude zřejmě, jo, ano, taky třístupňový přepínač, že je to skoro stejný, akorát je tu už jeden humbucker, tady máme už Telecaster s dvěma humbuckery, pořád je to podobný, třístupňový přepínač, volume, korekce výšek. Krásně vidíte ty drátky, barvy, jak to zapojit. Tady už máme Stratocastera, úplně to základní tří snímačový zapojení, všechny tři single a pětistupňový přepínač, volume a dvakrát tone poťáky. Tady už je Strat s jedným humbuckerem a s dvouma single coily, taky pětistupňový přepínač. Krásně vidíte, jo, ten bílej drát vždycky musí být připojený ke kobyle. Tady už máme Strata s dvouma humbuckerama a jedným singlem, tam už je těch drátků trošku víc. Tam jak je napsané to bridge, tak tam vždycky se připojuje kobylka. Jo. Tady je to nějaký Fender styl zapojení, kde to můžou být i pololubový kytary třeba. Takový základní zapojení. Teď už tu máme zapojení aktivní basové kytary. Ty dva menší snímače, jeden větší, ten bude u kobly, že jo. Ty dva menší jsou spíš u krku. Je to nějaký ten zesilovací článek baterie. Tady už máme zapojení baskytary Precision. Tam má jenom ty dva malinký snímače. Tak nějak umístěný asi uprostřed zhruba, no, nebo blíž ke kobyle možná. Tady už je jazz bass, basová kytara, dva ty dlouhý snímače, krkovej, kobylkovej, že si to můžete zastavit a namalovat si to, nebo se podívat. Tady to zapojení humbucker snímače, který se dá přepínačem přepnout, buď je zapojený paralelně nebo sériově. Takže zase si to můžete zastavit, namalovat, pokud potom to užijete. Tady už vidíme MIDI snímač, aby jsme ani nezapomněli. To jsou MIDI snímače pro MIDI zařízení. Takhle přidělávají tenhle ten Takirulan GK3, přidělávají se ty snímače těsně ke kobyle vždycky. Někdy se tam musí udělat trošku místo a tenhle ten GK3 je přímo dělaný tady pro ten Roland GR55. Tady už máme humbuckery snímačem tak na ukázku, další Dunkery. Humbuckery mají prostě vždycky tady dvě cívky, tady ten vyrábí přímo RM pickup. To je jejich výrobek, tady vidíme kytaru zevnitř, jak to většinou vypadá. Taky docela zajímavý, kdo to nezná. A teď přijde na řadu ještě single coil snímače. Jsou telecastrový tohle. Tady to už je snímač na akustickou kytaru, který se dává, umístuje se do té díry. Tady jak to vypadá kytara vevnitř, která má snímač v kobyle. No a často se upevňují takhle na tu díru přímo. A ten kablík potom překáží, no. Někdy, nebo se může přilepit nějakou páskou. Tady je i s mikrofonkem. No a to je teda pro dnešek všecko. Takže ahoj chlapi, u dalšího videa. Snad se vám i tohleto video líbí. Tak počítám s tím, že mi dáte někdo odběr nebo nějaký like. Díky, ahoj, váš Jarda.